Máme jeden mikrofon pro všechny. To bude jednodušší. Dobrý den. Dobrý den i vám. Dobrý den. Je to první masterclass letošní letní filmové školy. Čeká nás taky finská, íránská, německá a ty další. Ale musím říct, že na tu dnešní jsem byl vlastně nejvíc zvědavý, nebo připadala mi taková nejméně vypočítatelná, co se tady dnes bude dít a říkat. Tak uvidíme, můžete to samozřejmě ovlivnit i vy, protože diskuze je otevřená vašim otázkám. A to nejlépe tím způsobem, že pokud budete mít dotaz k tomu, o čem se tady právě budeme bavit, tak prostě zvedněte ruku, přihlašte se hned. Pokud se budete chtít ptát na další témata, která tady třeba do té doby napadnou, nechte si dotaz potom na závěr, bude na něj určitě ještě dostatek času. Já bych to zatím chtěl rozdělit do dvou takových větších bloků, abychom se bavili v prvním bloku o filmu Domácí péče, který můžete vidět dnes večer tady v kině Hvězda s plnou podporou delegace, a dál taky o Dědictví, jinak kurva se neříká, o druhém dílu Dědictví, a potom o dalších filmech, včetně těch starších, ke kterým budeme určitě odbíhat i průběžně. Začneme ale tou Domácí péčí. Taková logická otázka na úvod je, jak se herci natáčí, když to je v tak osobních podmínkách, když se natáčí u doma u lidí, kteří jsou vlastně předlohou toho filmu, jak to na herce doléhá, co to s ním dělá, i když je to po mnoha rolích, které už jste měl v té době za sebou. No, jak jsi naznačil, nebo jak jste naznačil, my jsme to točili v domě u rodičů Slávka, který to napsal ten film, napsal to podle své maminky, podle svého tatínka trošku, samozřejmě tam mnoho věcí na bublen, protestně přehnáno, něco zase tam tlumeno a tak dál. No ale vlastně jsme to žili a točili v jejich domě, na jejich vinohradě, v jejich autě, to znamená v jejich ložnici, kuchyni a tak dál. A měli jsme čas od času pořád před sebou, tady ty pravzory naše. Tak jestli to je výhoda nebo nevýhoda, nevím, páč. Určitě jsem se nesnažil hrát tatínka takového, jak on je, ale snažil jsem se pochopit tady myšlení tady tohle člověka, který, když se objevil na place, tak měl vždycky takovou tu panáčky, a to pořád on pilně rozdával, potom to měl zakázáno, dokonce ode mě. Cože, co říct. Takže on se snažil ten tatínek spíš to kazit, nám a mně. Ale zvítězili jsme na něj. Ale vlastně ten, já vždycky říkám, že se nesnažím hrát někoho, když tady by to bylo na snadě vlastně vidět toho člověka, snažit se ho hrát, nebo jakýmsi způsobem imitovat, já se snažím hrát si na někoho. A vždycky mám takový nějaký pravzor, když jsem točil třeba Musíme si pomáhat, tak jsem měl na mysli mýho tatínka, který prožil válku, který lehce nakulhával na jednu nohu, a hrál jsem si spíš na toho mýho tatínka, že jo. Jindy zase jsem viděl svého bratra, třeba v tom filmu U mě dobrý, tak tam byl bratr, oni mě prořídli ty vlasy, mě tam různě trápili 2 hodiny ten masker, až 3 hodiny mě tam různě upravoval, a to jsem myslel zase na svého bratra, který byl velkým světoběžníkem, světákem, elegánem a takovým amatérským sluncem žen. Tak, vždycky se snažím, říkám, na někoho takhle si hrát. A tady jsem měl toho tátu, pana Horánka před sebou, tak jsem si trošku na něj hrál, ale tu nádhernou autenticitu těch lidí, to rozzáření, ten úsměv, který prostě kolikrát ani není na ty tváři vidět, to se prostě zahrát vlastně nedá. Musíš ho nějak člověk pochopit. A jak jako herec rozpoznáváte třeba to, jaká gesta nebo jaké konkrétní momenty si vzít jako inspiraci, protože mají něco dočinění s tou vnitřní podstatou, a co je jenom vnější gesto, kterým není potřeba se zaobírat. Když toho člověka máte před sebou a vidíte, že třeba je typický nějakým gestem, jak se rozhodnout o tom, jestli ho pokusit
se převzít to gesto, nebo jestli to radši nechat být? No, oni mě třeba dávali na nechty, mě dávali na moje nechty, mě dávali jiné nechty, které byly z kapřích šupin, aby ty nechty byly, prostě ty ruce, aby byly upracované, tak mě mazali nějakou kolmazi a dávali mě ty, to je takový vnější znak a ono se to nezdá, ono to vnější potom proniká do toho vnitřního, že vlastně to fyzické konání, jako jak mě poradila když si na škole ještě paní profesorka Ryšanková, Bolk, já jsem dal Oněgina jako protiúkol a ona řekla, Bolku, hraj šlechtice, narovnej se. To pro mě byla důležitá rada, vlastně druhá důležitá rada pro mě byla, když tatínek ochotník starý mě říkal, Bolku, když jdeš na jeviště, nadýchni se, abys měl vzduchu více v plicích, než všichni diváci dohromady. A ona to taky něco je, narovnat se a nadýchnout se znamená vlastně jinak fyzicky konat. A to celé je u Stanislavského, no známe to od Stanislavského a později od toho Lee Strasberga, známe, že to fyzické jednání potom ovlivňuje to, že když někdo hraje Richardem, tak musí se nejednout, má tam něco s tou, a ono mu to dává samotnému ty postavy, to dává rytmus, jo. Když hrajete Shylocka, tak zase vlastně tak trošinku u Židů je známo, že mají hodně často ploché nohy, že? No, já, tak třeba jako jenom takový jako šmatláníčko a takový to a ono to vnější jednání potom ovlivní ten vnitřek a dává ty postavy celkový rytmus, no. Ale potom je těžký na to nezapomenout. Já jsem jednou jel z Brna do Vizovic, do mého rodiště, autobusem. A protože tam byla fronta v Brně do autobusu, tak já jsem nasadil jako chůzi. No a oni mě pustili sednout. A tady na Buchlově byla zastávka a já jsem zapomněl, že jsem si tak kouřit, ty kurvo. A když mě hnali, už jsem nemohl vůbec do toho autobusu, musel jsem mít zbytek cesty stopem. Do dneška nevím proč. Když jste zmínil toho Lee Strasberga, tak studoval jste tuhle hereckou metodu, nebo je to spíš jako převzaté z doslechu, nebo jak hluboko jste šel třeba do nějakých metod hereckých, aby vás to inspirovalo? No, inspirovalo, no tak my jsme studovali Jamu a tom jsme studovali od Brechta a Grotovského až po samozřejmě po Stanislavského, my jsme věděli ty hrůzné, znali jsme ty hrůzné historky starších herců, když hráli dělníky, tak museli nosit smradlevé ponožky, protože hráli podle Stanislavského, což je, a nebo různě, prostě tam byly ty pokusy na živých lidech, byly šílený jako pod vlivem Stanislavského, ale Stanislavský má zajímavé věci, že ten kruh veřejné samoty, nebo čtvrtá Stanislavského stěna, mimochodem, to hrajeme teď představení s Aničkou, tady o tom, a on tam ten herec, který ho hraju já, ten otec, já hraju otce své dcery, takže tak si krásně vymýšlíme ten vztah, který vůbec je takový prostě na tom jevišti zajímavý, že? Protože na ten otec tam říká, že nikdy toho Stanislavského nechápal, že neví, co to je, jaká čtvrtá stěna, to je blbost, blbost. A nebo, že Stanislavský píše v jednom díle svém, že herec musí vzbudit v sobě před představením lásku k publiku. A ten herec, ten, co hraju já, říká, ne, já jsem to se nikdy nechápal, až potom, až se mě to všechno stalo, to není důležitý proč, až se mě to jenom stalo, teď oni hráli totiž za Stalina. A oni v tom publiku byli různé kurvy, různé svině, mučitelé, tam byli udavači, bratrovrazy, otcovrazy. A oni pro ně museli hrát, oni nemohli říct, gauneři, opuste sál, kdo je tady svině a jde domů. Oni pro ně museli hrát a bez lásky se hrát nedá, říká ten her. Takže oni tu lásku k ním v sobě museli vzbudit. Jsem řekl hezky, ne? To stojí za pozornost. To představení s dcerou je, předpokládám, DNA, které hrajete, je to ono. Zpátky k filmu Domácí péče, ten film je o umírání. Je několik českých filmů, shodou okolností z poslední doby, které jsou po umírání, minimálně tři takové výraznější, jako Nikdy, Zdeňka Tyce,
právě domácí péče a snímek prach, každý k tomu přistupuje trochu jinak. A zdá se, že většinou filmaři mají tendenci se dívat na to, co se děje v těch postavách okolo, ne přímo v tom, kdo čelí té smrti. Ale vy jste právě ve filmu Domácí péče stělesnil postavu, která se to dotýká jako jednoho z nejbližších. Přibližte, co se děje v té postavě, nebo jakým způsobem vás režisér Slavik Horák instruoval k tomu, co se děje v té postavě a jak to má potom navenek vypadat. No, ono to je takový trošku nedorozumění, že lidi si představují, že ten režisér prostě to má všechno vymyšlený, vymakaný do podrobnosti a po těch hercích chce jenom, aby naplnili jeho představy. A on to řekl, když si režisér Kaloč velmi přesně, že herec a režisér jsou jako dva břehy. Čím jsou si blíž, tím je voda bystřejší. A na tom něco je, protože ten herec by měl a mohl, když na to, když může a chce, tak by měl inspirovat vlastně i toho režiséra vlastně. Tam se něco se prostě nedá vymyslet ani u stolu, ani napsat. Něco se prostě musí žít a ten film je takovým jako jakýmsi kolektivním bytím, kde ten herec najednou nabízí věci, co třeba ten režisér ani nečeká. Jako ta blízkost je tam velice důležitá a ti velcí režiséři, aspoň jak já jsem je poznal, nebo pár jsem jich poznal naštěstí, tak oni opravdu čekají na inspirace, oni prostě čekají, až se jim to začne prostě před očima dít. A jsou vlastně propouštějí potom samozřejmě tím svým filtrem, každý má ten filtr jiný, každý má jiný ty oka, někdo prostě má hrubší, takže tam propadají třeba i blbosti. A ty, co mají nejjemnější to síto, tak pouštějí ty věci, které se jim hodí. Jako. Takhle si to aspoň představuju. A vidíte, já doufám, že neodpovídám na nějakou otázku. Jak říkal Mitterrand, já napřed položím odpovědi a vy na ně vymyslíte otázky. V domácí péči je moment, kdy vaše postava předstírá, že spí, ale nespí. A je to vlastně takový důležitý moment vhledu do té postavy, která se tváří, že některé problémy nechce vidět, nebo je nejlíp ani nevnímá, ale nejde to. Vnímá je. Můžete třeba přiblížit tuhle scénu? No, všichni to známe. Všichni známe předstíraný spánek. Jedna moje známa mě říkala, já jsem se s ním už musela rozvést, s tím svým, protože my už jsme spali s nočníma, s hlavama na nočních stolkách. A přesně ten obraz vyjadřuje to, jak prostě, když přichází do takové nějaký ty, tomu nekontaktu, té krize, ta vzdálenost se vyjadřuje vlastně tady tím, že ti lidi nejsou, netíhnou k sobě, ale naopak tíhnou od sebe. Pak se začnou rozdělovat ložnice a pak se začnou rozdělovat domy a zahrady a jo, takže toto je ta situace, když někdo někoho ztrácí, všichni to známe, tak najednou si uvědomí cenu toho ztraceného. A má to mučivou intenzitu a ono se to vlastně nedá zahrát. Já vždycky říkám, že filmové hraní to je jako lhát mamince. Jediná maminka pozná, že trošku, že to je lžete možná, ale když ani maminka to nepozná, tak hrajete dobře. Jo. Taky jsem říkal, když už jsme u toho rozdíl mezi slovenským a českým hraním, ale tehdy v té době, předrevoluční, když se to docela globalizuje, je to hraní. Když Richard Gere hraje bezdomovce, tak to je ukázka globalizovaného herectví. A že rozdíl mezi tím českým, Češi hrají takový civilismus. Hrajeme, že nehrajeme. Jo. Ta autenticita u někoho intenzivní, jako je u Alenky třeba Mihulové, to je tak intenzivní existence, že vlastně to ta kamera prostě miluje, mají ráda, ona je prostě skutečná, je uvěřitelná, jako měl Randovský tady tuhle schopnost. Mě to vždycky říkají, kde ho vzali, a oni vůbec netuší, že Randovský je taky výborný zpěvák a původem operetní umělec, jo. Takže já cvičený herec. Takže Češi hrajeme jako to, ten civilismus, hrajeme, že nehrajeme. A Slováci jsem říkal, že hrají, že nejsou ožralí. Vzniká taková tak stresa, čo se robí?
Takže toto jsou ale... Tady tyhle, o kterých mluvíš, nebo jak moc si zakrývá ty oči vlastně tou maskou na to sváření a tak dále, to jsou takové ty okamžiky, které jsou ale vymyšleny Slávkem, no, tady tohle. Tam, a tak když je ten scénář dobrý a když je dobrá ta věc sama, tak vlastně ono se ani moc hrát nemusí. Jako když člověk zjistuje, že hraješ Shakespeare, tak vlastně nemusí ani moc hrát. Ono to nejedno ty verše, nebo tu prostě ty myšlenky, ta poezie, ono vstupuje do tebe a ty jsi jenom takovou jako prostředníkem, takovým tím, jak říkal ten pán na tom záchodě, oni nám to pivo jenom půjčujou. Takže oni nám toho Shakespeare jenom půjčujou. Shakespeare jako pivo, no, teda v téhle metafoře. Vždycky mě hodně zajímal moment obsazování castingu, kdy i když ten režisér má sebepřesnější představu o tom, co té postavě chce, co má ta postava říkat, jak má jednat, jak se má pohybovat, i když vysloveně diriguje ty herce, tak v okamžiku, kdy ta postava dostane nějakou tvář, nějakou fyzickou podobu, tak už ji interpretuje. A to je jako neovladatelný moment. A možná někdy je neovladatelný i pro toho herce samotného. Vy jste člověk, který minimálně v Česku určitě má velmi výrazný mediální obraz. Všichni vás znají podle tváře, všichni si vás s něčím spojují, mají u vás nějaké stereotypy. Pracujete s tímhle nějak vědomě? Vy jste pochopili tu otázku. Já si vědomě pracuji se stereotypy, asi člověk víc... Já se velmi často překvapovám, co si lidi o mě myslí. Já to říkám stručně, já říkám, všichni chlastají a o mě to píšou. Takže to je jeden stereotyp, protože... Ty, co mě znají, a mám tady dokonce tady svoji drahou neteř, Janku Reichlovou, tak vědí, jak já žiju, ale já žiju velmi často, velmi skromně. Ta intenzita toho, já vždycky říkám sakra, to bych nemohl vůbec stihnout, kdybych byl takový, jak si lidi představují, že jsem, jo. Takže já se nechci ani vymlouvat, ani omlouvat, ale jsou to tady ty mediální obrazy, jsou štříšerný a nebudu mluvit o bulváru, o těch špíchancích a hloupostech, blbostech, děsivých, co o člověku napíšou a nejhorší je všem, přátelé, že se vrátíte domů a ona je to pravda. Takže mediální obraz, nevím, no tak, nebo taková to další klišé je, no to bude komik, on to je legrace a to je jasné. Tak. A když zahrajete vážnou roli, tak říkají, no to je herec, protože hraje vážnou roli, no. To se stává krásně třeba Kajzerovi nebo Labusovi, já vím oni, že jsou skvělí herci a že jsou komici, protože jsou to myslící nádherný duše, jo. Proto jsou komici. Komik je mezi herci vlastně ten básník, ne? A když ale, že jo, takže oni ty lidi, nebo my to máme úplně opačně, když komik zahraje vážnou roli, tak je oceňován. Ale kdyby, já nevím, kdo je tak vážným hercem, jako byl třeba pan Květík, nebo tak ten žudá Kozelec, oni říkají, má to zapotřebí. Komedie je totiž, protože se neuchovala ta knížka, o tragedii se dochovala, o komedii se nedochovala, takže my o komedii máme pořád takový pocit, že to je jenom takový okrajový, zbytečný a ukrácený, dlouhé chvíle, no. A přestáváme poslouchat, co ty metafory k toho komika vlastně říkají, no. A komik taky velmi často bývá jenom takovou hračkou, se kterou si podívejme, co jak dopadl třeba Sobota, nikdo o něm dneska ani neví, ale on je pořád výtečný komik. A když zahraje vážnou roli, tak vidíme ten osud, vidíme prostě to, vidíme to napsáno ve tváři a v jeho oči, on je taky on je skvělý herec. A na spoustu komiků se takhle rychle zapomene. No. Tak doufám, že to bude už taky brzo, než na to komiky zapomíte. No. Jsme byli s jedním kamarádem, kde si dávno jsme byli u jeho maminky a ta maminka potom řekla tomu Petřovi Stejskalovi, ten pan Polívka je vlastně slušný a dobře vychovaný člověk.
Tak jsem říkal, to by bylo dobrý na náhrobku. Tady leží slušný a bude vychovaný člověk. Já tu otázku s tím mediálním obrazem položím ještě trošku přízemnějíc. A to, když dostanete vedlejší roli jako ve filmu Signál, kde hrajete hospodského, která určitě těží z nějakého vašeho mediálního obrazu, tak řeknete si, Ježíš Maria, zase tohle. Zase hraju ten svůj mediální obraz, je to hospodský, musí to být někdo, kdo je spojený s Klastem. A nebo tu roli vítáte? Chodit s Klastem neznamená mít ho v sobě, ne? No, to zrovna se mi líbil ten scénář a věděl jsem, že tam bude hrát pan Wenzel a že tam bude hrát Roden a to jsou všechno vzácní moji kolegové a jiní a že jo, a jiní a Dick a tak dále, tak mi se to líbilo, no. A potom, že se mi se líbí, to bude takový tragický ten hospodský, no. Mně se taky líbí, že člověk nemusí moc dělat, aby to bylo docela dobrý, no. To je ten mediální obraz asi, co? Ale jo, ten Lasica tomu říkám, jak se ti to líbilo, a on o něčem jsem mluvil, o nějakém představení, a on říká, to je také ambiciózné herectvo. A něco na tom je ambiciózní herec, že on se musí víc zmítat, on se musí víc snažit, on tam na mě vidět. Nejhorší je vlastně to, že vidíme na nějakém výkonu, co ten člověk chce zahrát, kdyby to uměl. Ale přesně víme, co chce zahrát, ale ono nám to někde skřípe. No. No. Na Signálu se vám líbil scénář, líbil se vám potom i výsledek? A vůbec, protože ten film sklidil poměrně drsné kritiky, včetně tvrzení, že by tvůrci měli nejlíp rovnou skončit po takovém filmu. A zajímá mě i to, jestli vlastně se díváte na všechny svoje filmy, i kde třeba hrajete menší, vedlejší roli, nebo jestli některé v té hotové podobě třeba ani nevidíte. No, tak ten scénář je dobrý, protože ten scénář vlastně teď, že jo, je to vlastně revizor. No. No, na drsné kritiky my musíme být zvyklí a jsme zvyklí. Někdy je to opravdu příšerný snášet tady tyhle úkladné a zlostné, neinteligentní, bez humoru plivance. To je příšerný. No, ten film třeba, když se asi ne, ani jsem nevěděl, že se bude tady to dědictví kde promítat. Já říkám, no to viděli celá Morava, no, hodně Čechů to vidělo, na Slovensku to mělo velký úspěch a v Praze to viděla akorát Spáčová. No. Ale už je to trošku, někdy je to napováženo, protože si myslím, jo, teď to řeknu, co si myslím o kriticích, že jim velmi často chybí humor a velmi často jim chybí nějak. A když si jenom takhle díváme kolem sebe, tak lidi bez humoru a bez něhy jsou takový poloviční. No. Proto ty kritici jsou takový čtvrtinový. A ještě ta druhá část té otázky, jestli stíháte zkouknout všechny filmy, kde třeba i máte menší roli. No většinou, když tak vidím ty filmy na premiéře, ale většinou, než bych to nějak jako, že bych nutil svoje děti, aby se dívali na filmy, ve kterých hrají, nenutím a tím pádem nenutím ani sebe, no, kdybych se nějak. Já potom, když ten film, jako já nesedím na konáli, už je potom starší ten film, tak se člověk dívá s takovou nostalgií a vlastně ho zapomene na to, že to hraje on. Takže tam už je to už vzniká jakási podoba zážitku, no. A jsem rád, že jsem mohl jako hrát dobrý filmy, které zůstávají jako, nebo zůstávají jako si paměti našich osudů a životů a tady tyhle naší krásné země.
a smutné země. To bylo země. Viděl jste třeba tři bratry s někým generačním mladším, s dětmi nejlíp, kde hrajete měsíce ledna, doufám, že to je leden. No ano, je to první měsíc, ano, zimička. No, to jsem neviděl, ale moje děti to viděli, ty malí samozřejmě, no. A ještě jsem to celý neviděl, takže... Ale to se točilo tak příšerný, na tom ještědu tam byl opravdu, ta vatra je opravdová, tam měl být výhled z toho ještědu, že jo, dolů do toho. No a to tam nebylo, protože byla šílená vichřice, uragán, 140 km v hodině, ten vítr. A když jsem říkal, to vyprávěl našim klukům, jeden má 11 a ten má 9, tak to měli před rokem, že jo, 10 a 8, říkám, pánové, tam je takový vítr a ta vatra, to, tam byly jiskry velké jako pomeranče. A oni se na mě tak nedůvěřit, podívali tak jako mandarinky. Tomu už věřili. Ale nám byla taková zima, tam ulítávali úplně ty kostýmy, to bylo příšerný. Příšerný a vlastně se to mohlo točit klidně v ateliéru a mohli jsme si mít docela dobrou pohodu, ale bohužel... No, takže jsem ten film ani neviděl, ale ne, vím, nechal jsem si říct, že jsem tam byl dobrý. Tak to byla pozitivní kritika, která nechyběla něha. A vy jste totiž někde řekl, že možná to byla taková chvilka upřímnosti, že kritikám a recenzím přikládáte velkou váhu, i když se často tváříte, že to tak není. Mě by zajímalo, jak jste trochu v tom srovnání třeba snášel kritiky, které přišly na Dědictví jedničku a na Dědictví dvojku, protože v obou případech byly často taky hodně kritické, ale zvlášť ta jednička samozřejmě dozrála do určitého kultu, který z ní je dnes. No uvidíme, kam dozraje ta dvojka. No ona, někdo by říkal chytrou věc. A kritik to říkal. A je chytrou věc, ono se to nemělo jmenovat Dědici dvě, to se prostě mělo jmenovat jinak. A ono ty konotace a ty podobnosti by ty lidi si na to přišli a nemuselo to být takový jako... A to zase chtěl producent, chtěl navázat na ten úspěch ty jedničky, to je vždycky špatně, no. A no... To bylo poprvé, když jsem četl ty šílené věty, protože do té doby jsme byli já i Věra Chytilová, co se týče filmu, hýčkání. A najednou, když si člověk čte dříve neporazitelná dvojice, Chytilová Polívka, a ty to srovnávali s různýma Trhala Fialky, Dynamitem a jinýma takovýma troškárnama, tak on je to člověka šíleně mrzí, no já jsem ale měl, já jsem si to vysvětlil jinak, já jsem bránil vlastně tu Věru, no. A přes Věru jsem vlastně bránil sebe. A je to velmi nepříjemný číst, jako, protože ty odsudky jsou nepříjemný. Vždycky je dobrý, jako se o tom s někým bavit, takže máme to pořád, když chystáme představit, tak se o tom bavíme s ostatními hercema, když... A máme třeba dramaturga, který je prvním jakýmsi divákem, kterýmu vysíláme to, co jednou se stane třeba tím představením. On je to vždycky užitečný mít tady tuhle reflexi, nejenom sebereflexi, ale reflexi od těch ostatních. No ale potom, jako když už je to zlý a když je to takový, tak potom člověk to šíleně vlastně trápí. A od té doby jsem ani nechtěl psát žádný scénáře a kdyby to bylo pochvalnější, to přijetí toho, tak třeba by vznikly docela hezký jiný filmy, no ale tam se zatvrdil, jako když jsem se zatvrdil po roce 68, že nebudu nikdy mluvit rusky a býval jsem slušný ruštinář. Protože to byla ruská literatura tak dále. A tak jsem se zatvrdil, že mluvím rusky, ale potom, když jsem v roce už tak 82, když jsem nemluvil rusky, tady byli liciději, to byli kluci z Leningradu, skvělí klauni. A já jsem si Valjošovou seděl, bavili jsme se anglicky, viděli jsme Ferny, podívali v Bráníku. Divadle pantomimy a ze mě vyšla první moje ruská věta po těch letech a řekl jsem mu kukot a kupanský. Klaunovi rozkevnému člověku, který opravdu za nic nemohl. A on říkal, no bude, no što? Můj dědiško byl Jevrej.
Tak mě přidal ty padnuty a zase jsem dlouho nemluvil rusky. Takže já jsem se zapadil v tom jako v nějakým scénáře, potom, když ten film, když ty stejní lidi, co psali ty příšerné věty, říkali, že ten film dozrál, tak jsem říkal, no ne, vy jste dozráli. Ten film je pořád stejný, ten nemůže zrát, jo, ten je prostě natočený. No, tak mítnu se to. Můžu si půjčit tu vodu? Jo. Když se teď dostáváme k dědictví, tak zvlášť u té dvojky by mě zajímalo, jestli byste mohl jako scenárista, spíš než jako herec, říct něco k hořkosti toho humoru, kterým film disponuje a který je takový hodně, nebo ta hořkost samotná je taková hodně vrtkavá. Sám prostě řekněte k té hořkosti dědictví dvojky. No, tak my jsme chtěli hořkost a my jsme chtěli drsnout a teď se to těžko a možná se to tluče mnoha lidí s tím, že my chceme, aby se ty lidi smáli a my chceme, aby ty lidi na ten film chodili, protože je to film, který chce být pro lidi a chce být pro diváky. A každý divák, který ho neviděl, ten film neviděl, tak nám chybí. A já jsem to viděl, tohle film jsem viděl několikrát, protože jsme jezdili s tím a byli jsme že, ve Zlíně a byli jsme v Brně a to. A já jsem viděl, jaký ten film vlastně má úspěch. O to víc mě mrzelo nejenom to, že co by psali, no tak já si nechci opravdu stěžovat, protože zase po mně napsali spoustu hezkýho a přívětivýho a tak dál, ale že ti kritici, kteří seděli v první dvou řadách, ty Praze, v Lucerně, seděli v první dvou řadách nebo ve třech kritici. Odseděli lidi a ty lidi se smáli a reagovali. A potom, když ten film skončil, tak ty lidi tleskali a ty kritici ostentativně všichni, jako protože já říkám, česká kritika loví ve smečce, odešli a vůbec se nezúčastnili debaty o tom filmu, jo. Což není dobře, ne? Nebo je to dobře? Tak odejít, když jsi partnerem, jakýmsi partnerem, nebo jakýmsi... Ta kritika by měla být partnerem tomu tvůrci, ne? Nebo těm tvůrcům. A když oni odejdou a nepřipustí žádnou debatu, tak se mi to zdá divný. No, to se mi zdá divný. Divné. Zase určitě chápu recenzenty nebo kritiky, kteří chtějí psát o filmu a o filmu samotném, a ne o tom, co se dozví o tom filmu potom dál od tvůrců a zapletají do toho třeba další informace, ale to je jiná věc. Mě by teď, když se bavíme o té scenaristické stránce dědictví, dost zajímalo, jak vypadala ta vaše práce na scénáři. Jestli měla takové ty klasické fáze produkční přípravy filmu, námět, synopse, literární scénář, do technického scénáře, nebo jestli jste třeba něco z toho opomíjel nebo spolu s producentem nějak přeskakoval, jak se to vyvíjelo do té finální podoby? No tak jako když jsme pracovali s Věrou, já jsem vždycky něco napsal, to jsem třeba dědictví jedna se mi posílal z Itálie, protože jsem zrovna v Itálii, tak jsem mi posílal jako ty scény různý a ona poslala zase nějaký, to tehdy nebyly ani mobily, takže poslala ha, dobré, ona ráčkovala, i když psala. A potom, když to bylo hotový a dali jsme to tak dohromady, tak jsme si přečetli a ona měla nádhernou jako drama, ona byla spíš jako dramaturgyně toho celého snažení našeho a ona měla důležitou pro mě otázku a to je proč. S ním jejím mražil. Proč? A teď já jsem se snažil na to proč napřed to ignorovat, protože já jsem věděl proč, ale když jsem to začal formulovat a začal se opravdu snažit odpovědět na to její chytré, proč? A na to je vlastně i ženské, proč? Tak najednou tam začal zvučen úplně něco jiného, nebo mnoho scén vlastně tím proč ovlivnila do úplně jiné podoby. No takže podobně tady jsem s tím Robertem tady tohle dělal. On jezdil čas od času za mnou a tak jsem mu to jako předehrával a předčítával a tak dále. No.
takhle to asi má být, takhle má být zase otázka, že ten režisér je opravdu ten nejdůležitější hybatel toho všeho. Ten by měl být u toho, ten by měl poslouchat od začátku toho autora nebo toho scénáristu, by měl prostě a tak si to taky asi tvarovat. Ten tady Slávek Hora měl velkou výhodu, že třeba tam byl dramaturg, který mimochodem odsaď z Hradiště, Gogola, jo. A Gogola je zkušený filmař a má docela dobrý, jako, že jo. Potom Česká televize to taky mohla jako jaksi nějakým dramaturgicky ovlivňovat. Bude to vždycky dobrý, když ta oponentura těch toho režiséra a potom těch dramaturgů, to je vždycky užitečné. Jo. To člověk kolikrát pochopí až prostě. Když padla volba na Roberta Sedláčka, nebo podle toho, jak vy to líčíte, tak on se dost přihlásil sám k tomu projektu, tak znal jste jeho předcházející filmy? Já když jsem na Dědictví dvojku koukal, tak jsem si trochu říkal, že tahle spolupráce by nebyla možná, kdybyste neměl rád třeba Muže v Říji, jeden ze starších Sedláčků. Jo. No, já nevím, jestli to víte, to bylo tak, že on za mnou přišel a říkal, Bolku, já jsem pro tebe nejlepší. Říkám, to se mě docela hodí, protože když se to nepovede, tak budu říkat, posral to. A když se to povede, budu říkat, natočil mě to pěkně. Takže tohoto pod tohle knutou on pracoval celou tu dobu. A vůbec bych se nerozpakoval zase s ním někdy něco natočit. Je to složitý, rozhervaný člověk. Jeho vnitřek, ta duše se podobá spíš duše ruské, než české či moravské, nebo naší české, jsme všichni z jedné československé mámy, jak psal Havel v jedné hře. No, jo, tak on je takový rozervaný a ono se to tak k tomu docela dobře hodilo, protože je o drsným, o alkoholu a o alkoholictví. No, a říkám, i v tom hraní, bohužel je to rozervaný v tom, že vlastně chceme budit smích a chceme budit smích hrůzou, a toto až pochopíte, tak se vám ten film bude líbit. A kdo kontaktoval herce? Producent, nebo vy, nebo Robert Sedláček? Protože ten film navazuje ve spoustě hereckých rolí na to, jaké bylo obsazení v jedničce. Stojí na tom určité hry mezi těmi filmy jednotlivými i vztah filmu k realitě nebo nějaké odkazy, které z toho dělají autentičtější věc. No, tak to jsme věděli, koho zhruba chceme, že tam byly role, které pokračovaly z toho minulého, že a potom tam byli noví lidi, tak... Ale je to krásné, jako být u toho obsazování, nebo být navrhovat ty lidi. A je to a hrůzný potom si říkat, jako tenhle tam měl rád, tenhle tam ne místo těch lidí, ale že jsem zapomněl na ty svoje kamarády, na ty šílený dvojčata, o kterých jsem uvažoval, když jsem to psal. Nebo připravoval. No, já mám totiž takový dvojčata a oni jsou tak voškliví, že nikdo nevěří, že jsou dvojčata. Že? Tak voškliví lidi, když se máte zdublovaný. Tak to, já mám výstavu takovou, protože zároveň jsem výtvarní konceptualista, tak mám takovou výstavu, která začíná jejich fotkama, když se narodili a potom, když maturovali a pořád jsou to ti stárnoucí chlapi vošklivější a vošklivější. A bude to končit jejich dvěma stejnýma urnama. A jmenuje se to Dvojčata, celá ta výstava. No, ty tam měli hrát, jenomže já jsem na to v tom fofru úplně zapomněl. Mluvíte o nějakých těch sporech nebo neschodách s Robertem Sedláčkem, které provázely to natáčení. Nezajímají nějaké bulvární detaily, ale pro tu spolupráci herce a režiséra, když ten herec je navíc scénáristou filmu a takovou celkovou centrální figurou, tak na čem ty třenice nejvíc vznikaly, nebo kde to plodilo něco kreativního? Dejte nám nějaký konkrétní příklad. Na rozdíl od Věry, která je abstinentka, nebo byla abstinentkou, a myslím, dosud je. Jestli v nebi jsou bary, tak tam moc nechodí.
No, my jsme s Věrou vždycky mluvili o těch jednotlivých scénách aspoň den, týden předtím a tak jsme si to vyladěvali, jak by to mohlo vypadat a my jsme jako někdy párkrát za ten vývoj toho natáčení, tak jsme vlastně třeba spolu ani moc nemluvili. Takže my jsme se předtím nepřipravovali spolu. A já jsem potom byl zaskočený a překvapený, že to napsané bylo jinak chápané, než jak si já jsem to představoval. Někdy to bylo na škodu ty věci a někdy to bylo ve prospěch ty věci. No. A potom to fofru najdou člověk, už neví, co je na prospěch a co je na škodu, ke škodě. Jo. Tak takhle, my jsme měli asi třikrát za ten film takový jako nedorozumění a tak jsme se i nenáviděli a pak jsme zase se usmířovali. No. Takže, co ještě bylo takové? No důležitý pro mě vždycky je, když už jako bych měl být ten scenárista toho, aby ten režisér se mnou o tom bavil, no, protože tam se objeví zase ty věci, které se nemůžou objevit jinde. To už nedá se to napsat od stolu, že jo, spousta věcí. A on tak byly výkřiky, jako Dabolek si to natočí sám, ať si to Bolek točí sám. Jsem vyprávěl, než jsme přišli sem, tak jsem vyprávěl sen o ty Věře Chytilový, který jsem mi vyprávěl, a to byl takový, že jsem na věži hradu švihl v takovým okýnku malým a dole malinká Věra Chytilová, kameraman, malíř a malinká kamerka a tam nechá ta klapka a ta Věra na mě do ty věže v tom snu zve, skáč. A já se dívám z hora a říkám si, no přece se nezabiju, to je strašná výška. A potom skáč, tak asi ví, co dělá. Tak se vysoukám z toho okna. Vrhl jsem se do té prázdnoty pode mnou, letím a pak si říkám, ježišmarja, kvůli filmu se nezabiju. Tak jsem roztáhl ruce, křídla, vznesl jsem se na ten hrad Švihov, dvakrát jsem zakroužil nad hradem a řekl jsem si v tom snu, seru na film, letím na Moravu. A teď letím a teď ta krajina pode mnou ubíhá. Já si říkám, sakra, takovou energii už dostalo, takový práce, no tak udělám U-turn, tak se otočím, jak já přistanu vedle ty kamery. Tak já poslouchala ten můj sen a dívá se na mě a říká, a že to ten malíř nenatočil. Tak já říkám, že jsme jako s tou Věrou, ona sice byla nervák a hysterka, ale já to s hysterkama umím. A my jsme byli velcí přátelé, takže s tím Robertem jsme velcí přátelé a byli jsme trošku horší spolupracovníci. Někdy jsme byli takový dva kohouti, byli prostě na nějakým... No, že jo, no. A jelikož jsou u nás psí zápasy, takový, nebo psí zápasy jsou zakázané, že jo, tady. No, tak jsme nemohli ani se pořádně poškubat. A po dvojce dědictví pro vás nějaký ten scenaristický horizont zůstává otevřený? Nezařekl jste se, že zase ne, tak jako po jedničce? Ne, já vím, že ten film zase jednou bude dozrajo. No, chtěl bych, jako doteď mám připravit, teď je to pro divadlo dělám, zase chci s Vladimírem něco zahrát. A potom jako bych chtěl natočit, no, něco, nebo prostě, no, mám něco, no, chceš to slyšet? Mám to přetlumočit? No, řekni to, no. Spor by se to měl jmenovat. Spor? Spor. Spor mezi kým a kým? No, spor o tom Moravské království, kde jsou autentické věty a jsou tam krásné situace, to by se mě líbilo. Ne, že bych fandil sobě v tom sporu, v tom, nebo v tom scénáři, ale
oboje, oba mají pravdu, že i ten mladý úředník, ten král, jako oba mají pravdu a oba žijí úplně jiný životy a těžko se může. A vznikají z toho krásné situace. Tam u toho soudu, když jsme byli u soudu, až, tak tam, a Gogola to bude dramaturgo, už jsem se poučil. A tam u toho soudu byla taková situace, že ono se pátralo potom, kdy to a kde to vzniklo to Valašské království, takže jeden z argumentů toho mého právníka byl, že to Valašské království vzniklo v Manéži, kdy já jsem předával prezidentství panu Brzobohatému, že ten byl ministr financí, že jo, a potom se stal prezidentem, skočil mě na věčku politicky prostě, a já jsem se stal tím králem. A já jsem tak říkal, sukrál, pane Suliček, sukrál. A tam vlastně to bylo etablované to Valašské království. A teď si představte, že oni tam měli televizi tam vysoko takhle. A ta soudkyně a teď ty právníci. A ta zapisovatelka se dívají na to výstup, ty manéži a s takovýma rozdářenýma očima. Teď to skončilo a já jsem říkal si, oni by chtěli možná, aby to ještě pokračovalo. Oni by se na to manéž, na celou podívali. Takže takové situace jsou docela hezky. No. A potom ta dekadence toho vládnutí, ne toho krále. Protože jsme dělali takový už psí kusy, že jsem třeba jako... Jsme postavili kolejnice v poli, kde bylo žito, že jo? A tam jsme na tým, dali na kolečkách, jsme dali ten... skif, ne, ten kajak, a tyto chlapi táhli z dálky, aby je nebylo vidět, a táhli ten skif a ono to bylo takové moře, toho žluté moře, a ten veslař prostě 100-200 metrů tam prostě, ty lidi se jenom na to dívali, že vám stačilo. To jsou takzvané parateatrální akce, ale to vy tady neznáte, vy jste u filmu. No takový scény by tam měli být, no krásně, že? Bude to dobrý, že? Tak parateatrální akce, tak odbočíme od toho filmu. Pro mě velkým překvapením, strašně příjemným překvapením bylo vaše účinkování ve hře Podzemní blues v divadle Komedie, kde to představení jde v podstatě o duet vás a Martina Fingera, velmi odlišných figur, který strašně zhodnotil velmi silnou a plodnou éru divadla Komedie v českém divadle. A až ex post jsem se dozvěděl, že tahle hra se dostala na repertoár až jako náhradní hra, za to, že nebylo možné realizovat mnohem větší kus, než je komorní dílo pro dva herce. Tak jak tohle Podzemní blues Handkeho vznikalo v Komedii, jakým způsobem vy jste se do toho zapojil, protože v Komedii jste jinak nikdy nehrál. A jaké to celé pro vás bylo? No, kromě toho, že jsem tam byl protekčně, protože Kamila žije s panem Pařískem, že? No tak, no ale já Handkeho vždycky jsem měl rád, já znám třeba tu jeho pantomimu, kterou když si hrál Pierre Dillant a vůbec se mě líbí tady to jeho krásné snažení. No a on to přišel s tím Pařízek, ale on řekl důležitou pro mě věc, můžeme si s ním vlastně dělat, co chceme, on se určitě zlobit nebude, ten Handke. Protože to ani nebude vidět. No ale takže to, proto tam jako byla ta fujara, že jo, proto tam bylo takový, my jsme to potom celý jako vlastně předělali, ona ta hra, když si ji přečteš, tak vlastně vyzdívá jinak, je tam úplně jinak a tak dále. No jinak to bylo pro mě krásný, příjemný zkoušení a my jsme třeba s Pecou hráli rádi Čekání na Godota, že jo. Pamatuju si, když jsme hráli v Opavě, Čekají na Godota, a teď tam přišli moji kamarádi koňáci se svýma ženama v brokátových šatech, oni měli všichni kravaty a byli v tmavém, jak už koňáci, když jdou do divadla, jednou za život chodí do divadla. A teď to bych bylo 12 těch koňáků a my jsme přišli po tom představení a oni tam měli, jak si zdali Slivovice, nějaký pohoštění a ten, no co měla Fialka, Zdeňa, takový stavitel parkouru a odborník na koně, tak přišli s tím Pecou a on vstal za to Slivovicu a řekl, tož, byl to pěkný kulturní zážitek. A už se o tom nemluvilo.
který by trošku koňákem. V jednom z vašich rozhovorů z poslední doby jsem se dočetl, že vám trochu chybí role, jako byla ta ve Zapomenutém světle, kde jste hrál rozervaného faráře plného něhy, volně podle předluhy Jakuba Demla. Je tohle něco, co vám chybí obecně ve filmu, nebo je to ta role, kterou komik zahraje ve vážné poloze a všichni ho oceňují, zatímco naopak to nefunguje, jak jste zmiňoval? No, tak vždycky, jako tak oni, nevím, jak to říct, no, krásný roli je málo, protože tak často utíkáme tomu Shakespeareu nebo k tvorbě vlastní. No, no, tak to víte, když se něco takového objeví, no, tak je to vždycky vzácné a člověk to hned asi je pozná. Nemyslím, že by myslel zrovna na nějaké ceny nebo něco, ale pozná to, že to stojí za to, no, tak jako celý Deml stojí za to, když to byla figura a postava hodně složitá, že? Taky trošku fašista, on byl tam, nevíš, ne, tak to je. Co? Vím, proto jsem na Jakuba Demla zavedl řeč a zajímá mě, jestli jste čtenář Jakuba Demla. No v mládí, já jsem četl skoro všechny důležité knihy, když jsem ještě nerozuměl. Co čtete teď? Teď mám ten román o Ivanu Blatném, to jsem dočetl a teď čtu zase toho, o tom světle, o tom našem tam do Tikolovi. No. A mám rád husté knížky. A plno štíhlé ženy. Tady uběhla už hodina diskuze, zatím pořád žádný dotaz k tomu, o čem se bavíme. Povídejte. Je něco, co vám ta role vysloveně dala, toho faráře? No, je, no samozřejmě, že je. No, já jsem si tam prosadil tu facku třeba tomu úředníkovi. To Michalik říká, to určitě on by asi nefackoval, tak jsem nakonec tu facku tam dal. A pak jsem si tam tak si docela ty kázání jsem tam si tak upravoval a tam to potom, jak, no to není důležitý. Ale dalo mě to prostě, no, dalo mě to, co už jsem trošku věděl, že je to s těma farářama, jako je to s těma doktorama, a jako je to s každým oborem, že prostě mezi nimi jsou vzácní a nádherní lidé, kterých bychom si měli vážit a že jsou taky mezi nimi jenom takový vykonavači obřadu, který zase a pro radnici nějak bylo to, no a tak dále. Tak, a že ta víra je opravdu velkým darem a kdo je obdařen, tak určitě prožívá život plněji a krásněji. No. A navíc, jako když člověk pozná ty opravdový lidi, kteří jsou naplněni vírou, tak zjistíte, že mají zase to, co, o čem jsme mluvili na začátku, že mají krásný humor a že mají v sobě něhu. No, to je důležité asi pro nás. Protože to dohromady je jako ten vnitřní úsměv, který by nás měl. Nebo kterému marně učíme naše děti. Chcete pokračovat někdo rovnou dotazem? Zaznamenal jsem informaci, že by Otakáro Schmidt měl točit film Don Quixote v Čechách a že byste se měl účastnit toho natáčení. Tak mě zajímá, jestli je to pravda a jak by to vypadalo, protože by to mělo být asi natáčení, které už by mělo být v přípravách, pokud je to pravda. Ono některé věci jsou těžké, oni někdy se dostávají, prostě ty turbulence v tom našem snažení jsou takové, že ani člověk neví opravdu tomu hlavě ani paty, no, to je zrovna tenhle případ.
Já vím, že to dal někdy na grant a potom mě někdo říkal, co tam prostě, pod co se to podepisuješ, to je hrozný. Já jsem říkal, jsem se pod to nepodepsal a byl jsem pod tím podepsán. Takže já vůbec nevím, jaký je to fázi teď. A čeho vždycky se těším, čeho se těším, je to hluboké, co nás by mělo být, a čeho se děsím, je prostě taková ta povrchní metafyzika, no a to by tam nemělo asi být, no hlavně to mělo má vycházet z představení, které jsme hráli s Jirkou Pechou a s Pavlem Zakloukalem a s Barinem a Fretin, který se jmenoval Mickey Mouse, Don Quixote a ti druzí. Jsem jednou pod Karnoštěl Golflama a on říkal, co chystáš? Říkám, Mickey Mouse, se to vrne, Don Quixote a ti druzí. A on říkal, to máme podobné myšlení, člověče. Já chystám vedu mravenci podle Hemingwaye. No už myslím, končí, už lidi jdou do prvé. Tak pojďte se ptát, ať to nevypadá, že se končí. Prosím. Tak máte spoustu historek s tou Chytilovou, jestli byste mohli nějakou hodit, on tady není dotaz a zajímalo by mě, když jste se úplně viděli, jako úplně první vzpomínka, co by je. No, kde jsme se viděli s paní Chytilová, když jako nějakou historku mám jednu teda výbornou a ta je docela už provařená, ale já ji řeknu. A to bylo, když jsme na dědictví, a tam na tom dvorku a červené trenýrky a bílé tričko, složitý záběr, jízda, akce. Tak jsem začal tam hrát a teď slyším, nebo ona říká, stop. Já jsem se zastavil, a byla, proč nehraješ? Říkám, byste říkal, stop. To byla slepice, ty blbče. No a když jste se poznali, ona chodila ráda do divadla a zajímalo je vždycky divadlo, ona vlastně takhle hledala herce do svých filmů, že ráda překvapovala a ráda nečekaným, ráda překvapovala a ona byla na nějakých našich představeních a potom obsadila do hry o jablku Dášu Bláhovou, moji kolegyni drahou, kde to byl taky krásný film, který měl velký úspěch všude možně a no a potom mě asi s tou Dášou viděla taky hráno, tak si asi řekla, že no a takže první film byl ta kalamita, no. A já jsem to nechtěl hrát, až jsem tehdy byl celý jako zbouřený proti tomu, co tady bylo za hrůzu a hnus, takže jsem nechtěl ani účinkovat v televizi, ani u filmu a ona přišla tady s tím scénářem, odkryli jsme se ve Venuši, ještě tehdy kameraman Orčnet, to měl točit, později emigroval, takže to točil, potom někdo to šlapeta, že jo. Ale ona, já říkám, jo, já to nebudu rád, to je nějaká taková socialistická sračka. A ona říká, Vojku, to je jenom, aby oni to schválili. My si tam můžeme dělat, co chceme. No, tak já jsem na to docela slyšel, tak potom ten film byl neustále točen, zastavován a ona si to vždycky vydupala. Ještě jedna taková pozorhodná, ona zase to byla zastavený a ona byla na tom Barandově a tam byl ten prostě šílený šéf dramaturg Toman, takový sekírník a ona říká, ale mě to živí, ten já mám dvě děti a mě to živí, já nemám z čeho žít, vy mě nedovolíte to, že vy nedovolíte ani to dokončit, mě nezbývá než skočit z okna někde a ten dramaturg Toman šel k tomu oknu na Barandově, otevřel to okno a řekl, skoč, Věra. A ona tam zůstala stále, ona je to docela legrační a je to taky hrůzný, že? Protože oni byli schopni všeho vlastně, že? Protože to byly všechno takový ty bývalí úředníci, estébáčtí a tak dále. Takže ona to měla těžký, no taky. No, tak jsme se znali a dobře jsme se znali a měli jsme se velmi rádi, no. Ona byla taková rodina, naše přítelkyně, potom ona myslím, že přečká až tři moje ženy. Nebo dvě. U jedné se nemluví.
Když jste zmínil tu nechoť hrát na sklonku komunismu nebo za normalizace v televizních a filmových dílech, tak bylo to divadelní prostředí výrazně svobodnější. Asi bylo. A zajímá mě, jestli jste něco třeba z té svobody nebo aspoň takové možnosti vnitřní emigrace dával do rolí, jako byla ta vaše v Kupendu. No, myslíš divadelník, nebo to, tamto, co jsme, no jistě, no samozřejmě, tak no, zase třeba tady to Pupendo, oni už připravovali z Hřebek, že, s Jarchovským už asi mysleli na mě, a tady taky jsem měl takového výborného kamaráda, který podobně měl ten účet, byl takový temný člověk, opravdový člověk, sochař, skvělý, no tak to jsem, tak to byla podstata tomuhle člověku. No samozřejmě, že jsme žili takový jako nějaký ty, jo, takový jsme žili, no. Tak na okraji vlastně společnosti, ne, nebo na okraji té divadelní smetánky jsme tam vůbec nepatřili, ale měli jsme spoustu lidí a spoustu publika, vlastně nádherný atmosféry a zážitky z toho představení pro nás i pro ty lidi. A jsme si trošku připadali takový, až když, až někdy jsme se brali nezdravě, až mesiářsky, ne, tak jsme si připadali důležitý. No. Tak jsem říkal Chantal. Chantal, tvoji Pražané mě rozumějí. Tak až další otázky. Protiváha vybavuje teď ten film Kurva hoši butruta, tak by mě zajímalo, jak jste to prožíval, celou tu, jako co zachycovalo ten film, a třeba i ty postavy, nebo teď mě to tak napadlo. No vlastně to inspirace k tomu filmu byla úplně jednoduchá, já jsem šel po Brně a měli jsme malý Vladimírka a Chantal, že vedle mě, já jsem držel toho kluka a teď přijel taxík a to zrovna vím, na kterém místě a no Boli, pojdeme pařít, jdeme chlastat, pojď Boli, kurva. Říkám, co do mě, kdo jsi, já jsem ani neznám, měl takové řídky zuby a říkám, toto všecko je moje, toto je moje brněnským takovým hantecem, to je moje, ty Boli, ty píču. A to byl radost prostě, co všecko je jeho a já jsem se na to tak díval, říkám, já nemůžu, já tam mám kluka, mám tady, tak Boli, nevadí, když se potkáme. Odjížděl tím taxikem, ještě řval z otevřeným okolem, já si tě nandu, třeba v televizi nebo v Paříži. A odjížděl pryč, já si říkám, ten je prostě oslněný svým bohatstvím, který mu spadlo do klína. A je jako zajít v pařátech orla, který ho nese do Azuru ten orel a on si ten zajíc říká, já letím. Netuše, že bude brzo pozřen, že jo. Takže tady byl o tomhle, ten film o tom byl, no, z toho prazážitku, potom máme jenom takový jako nějaký, tam s tím Gottem, že jo, Karle. Něco? Ne. A teda nebudu rád žádnou scénku, ale já... Jo, no tak my jsme měli paní profesorku Ryšánkovou, která byla nás učila pantomimy o té technice, co potom zvládl docela i ten Michael Jackson. Takový ty moonwalk a tohle. Ale mě pantomima vlastně víceméně nezajímalo, mě zajímalo takový to... Že jsem viděl, já jsem měl štěstí, že jsem viděl v Praze festival Mimu a Klaunu a tam byly všechny jedničky tehdy na Zábradlí, že jo. Tam byl od Piera Bilanda až přes ty Mareka Šnitke a já nevím, kdo tam všechno byl. A Marso a Gomez a Sami Molcho a já jsem najednou viděl, že mě je to všechno krásně a všichni byli autoři si svých představení. A těch dětí, tak mě to strašně bavilo, protože můj tatínek byl takový mim a clown, vlastně amatér, kromě vážného repertoáru jako Bílá nemoc, tak hráli jako takovou tu clownery s kamarádama. Takže se mi to tak líbilo, no, tak potom jsem to tak nějak začal dělat, no. Ale přitom jsem samozřejmě pro vás hrál role,
jako od toho Kichota až po, ne, nevím, co všechno možný, až po Barona v tom, v konci starých času knihy Megalorodova. No, tak jsem si tam všechno zahrál, ještě si měl možnost si každý rok udělat svoje autorské představení. Takže my jsme byli naprosto v tom divadle šťastní a byli jsme tam od rána do večera. Jak mě říkal Vladimír, tatínku, teď jsem viděl, člověče, dokument o tom Jágrovi, on obětoval tomu hokeji všechno. I rodinu tomu obětoval. Říkám, Vladimír, mě to neříkej, víš, kolik rodin se obětoval já. Tak jsem s vašimi dalšími otázkami. Dobrý den. Vy, jak jste mluvil o tom, že jste rád sám sebe autorem, nelákalo vás třeba filmová režie? No. Slyšeli jste vzadu otázku, nebo? Já to zopakuju. Slyšeli? To. Zopakuju to, ne? Jestli chcete být sám sobě autorem a jestli vás nelákala filmová režie? No já mám tak, no tak... On je to opravdu celoroční, dvouroční práce, že jo, ten film, to není jenom, to je furt, no. Vybrat lokace, vybrat tohle, potom jde ve střihně a celý, prostě je to šílená, namáhavá, příšerná práce, nevděčná, jsou to tisíce malých rozhodnutí prostě za jednu hodinu. Ne, že by mě to nelákalo, ale dokonce malý říkal, natoč si to sám, já tam budu, já ti pomůžu, budeme mít dobrýho brožka, stříhače, to vůbec se to neboj, ale já myslím, že bez toho základu, bez té školy, bez famu, by se do toho zbytek člověk ani neměl pouštět. No. A potom jako jsem potřeboval peníze, protože začaly moje šílené dluhy, tak jsem musel všechno prostě obětovat a musím schánět peníze. A to já scháním peníze bohužel jenom prací. A to taky ještě svojí. Takže jinak já ty peníze neseženu, takže to bych se rok věnoval filmu a neměl bych ty peníze na ty dluhy, které už pomalinku se, ale tenčí, budu zase dobrá partie. Slyšeli jste, o Majce je točím reklamy. Jak říkali se Leoši Suchaři, by se ptali, že točil nějaký reklamně, ale on říkal, na prvé mě tam nebylo vůbec skoro poznat. Za druhé, nebyla to příliš těžká práce, protože jsem celou tu dobu seděl v otevněném křesle. Ale za třetí jsem za to dostal velmi slušné peníze. Nebudu říkat kolik. No a já samozřejmě, když jsem jako do té reklamy, tak jsem do toho musel stáhnout do toho bahniska Hřebejka. Malíř to točil, Hřebejk to režíroval. Peca v tom hrál samozřejmě, to říká Marcel Kačuč, čím to je, že vždycky, když Peca hraje v nějakým filmu, že tam seš taky. Já říká, ty víš, každý máme svého Bobolu. No, to děláte z lásky nebo kvůli penězům? Z lásky k penězům. No někdy to musí být, když jsem byl mlad, já jsem svoje různý studenty a žánky, když jsem někde učil někde v Itálii, tak já jsem to odsuzoval, jak může někdo hrát Romea, když dělá reklamu na zubní pastu třeba. No. A takhle jsem dopadl, no je to hrůzné, člověk je nevytrvalý v mnoha věcech. No. Ale být nevytrvalý je lepší, než být nestálý. Dobrý den, já jsem chtěla trošku mluvčit, můžu se zeptat, jestli jste na sobě, pane Polívka, pocítil
cítil už v krizi středního věku a pokud ano, jak jste jí čelil? Smějou se všichni vzadu, takže asi slyšeli otázku. A i pro jistotu zopakuju, jak se, jestli se pocítil krizi středního věku a jak jsem ji čelil, když ano. No já k tomu nevím, no jako středního věku krizi mám už dávno za sebou. No a moje stáří je, jak známo, v pubertě. A stáří moje Marcelky je v plenkách. To je takový to, a poznáte jako ten věkový rozdíl, vlastně poznáte, že vy si otvíráte knihu a ona laptop. No, no tak krize je, já myslím, že krize je jako, ne, tak jak říká, to říká, myslím, Schopenhauer, když jsem si zvykl na nebytí, před narozením doufám, že si zvyknu na nebytí po smrti, že? A to Woody Allen zase říká, já nechci žít po smrti. Já nechci žít v srdcích svých spoluobčanů, já chci žít tady na Manhattanu ve bytě. No já nevím, no když nejlépe na každou krizi, je s úsměvem, no to je takový docela dobrý recept, někdy to teda je stuha. A musíme na tom být, jak jsme o tom mluvili, že ten vnější znak potom rozkazuje tomu fyzickému, takže stačí jako velice takhle chvilku a ono ten úsměv, ono ten vnitřek se trošku tam, no už je ten úsměv docela přirozenější, jo. Když ten vnitřek ho naplní, no. Kdyby nebyl humor, tak nevím, tak bychom ale už asi tady mnoho nás nesedělo. Tam byla hned zároveň další otázka. Tak to otázku z manéže. Myslím si, že asi nejlepší, co se tam bylo vidět, tak byl Tour de France s Karlem Šípem. Já jsem se chtěl zeptat, jak tenhle nápad vůbec vzniká a jestli je těžké přemluvit toho vašeho kolegu, aby do takového projektu šel, protože já když jsem viděl, jak jste Karla Šípa tam získal toho náčelního Hadrovou, tak to bylo úplně. Jestli ty kolegové jdou už automaticky, nebo jestli je to přemlouvat? No tady s tím Karlem Šípem, Tour de France, ono původně jsme chtěli dělat, nebo já jsem měl taky, že uděláme boxery, že takový, no. No a potom mě napadlo tohle a on samozřejmě nevěděl, jak to všechno bude. My jsme pomalinku přitvrzovali. A ty hadry byly až v tu sobotu večerní už. A on si tam geniální větu vymyslel, po jednom životě se dostal do Francie a zrovna chytnu takový počasí. No ale trápit tak roztomilého člověka, jako je Karel, nebo jako je Arnoš Golfa, no tak to přece stojí za to, ne? Oni to tak jako začali v té televizi mluvit o tom, že už to asi nebude a to, co člověk doví, neví proč, oni mu to ani neřeknou proč. To jako, tak najednou jsme pochopili, že ta manéž nebude, no a potom jsme dělali takový turné z manéží po Slovensku, po stadionech, tam bylo obrovské vždycky množství lidí a udělali jsme si takovou zájezdovou manéž s Lasicou a s Aničkou naší a tak dále, tak byla se Stivinem a Jiřím a tak, no. A mělo to obrovský úspěch, tak oni zase ty televize se rozhodli, že by jsme asi mohli pokračovat ty manéže, tak bychom měli natočit jednu tady prostě na jaře a už ji mám, nebo máme připravenou, tak jestli to bude, tak budu docela rád, no, protože to děláme, to děláme velmi rádi. No. A tam je ten tým v tom Brně, jako těch kameramanů a zvukařů to, a všech těch oblíkaček a to jsou už tak lidi připravení a tak tomu fandí a mají to rádi, že by byla škoda v tom nepokračovat.
No ale to záleží zase na mnoha jiných lidech, no. Vyčerpáme ti odpověď. Máte ještě otázky? Prosím. Jsi jako herec. Jsi jako herec disciplinovaný, i když nemáš náladu. No, jestli jsem disciplinovaný, jestli když nemám náladu, vzpouzím se, já se snažím být užitečný, no. A to, to znamená být i disciplinovaný. A nemám rád takový ty, asi to je boje, zrovna netřes paní Rajchlová, no. Takže ty mě znáš, jak jsem disciplinovaný, ne? Ale já se snažím být užitečný, to znamená, že a nesnažím se být snaživě užitečný, snažím se být jako nenápadně užitečný, no, takže si někdo může dokonce myslet, že jsem neužitečný. Nebo že se nesnažím být užitečný, ale já se snažím být užitečný, to je důležitý. No a potom co, no disciplinovat tomu, ať chce člověk nebo nechce, tak prostě musí být disciplinovat, že na něm jsou závislí tam desítky lidí, kteří přišli do práce a kteří to chtějí mít ten natáčecí den úspěšně za sebou. Takže tam jako žádný, jak si lidi představují, že prostě se tam ožere člověk a někde se tam válí a oni využijte příležitosti, že ležíte, že vám natočí nějaký detail. Tak to takhle opravdu nejde a je tam na mnoha placech a v Číně je alkohol přísně zakázaný. A to máte ve smlouvě, že prostě zaplatíte ten den. To jednou jsme mysleli s Liškou Pavlíkem, že jsme skončili. A už jsme jako seděli a ještě jsme měli ty mundury a teď jsme tam seděli a tak jsme popíjeli. A oni říkají, ještě to natočili, kluci, pojďte, ty tam běželi nějaký vojáci a nám to připadlo tak dětinsky směšné. Tak jsme se tam smáli a to byl Juraj Herc a říká, kluci, nechte to, neblměte, pojďte to natočit, pojďte. A to nás zase rozesmálo. A klapka, po desátky, aby jsme propukli v smích. Takže mě potom, a to jsem myslel, že jsme skončili, že už jako... No, takže se potom ten natáčecí den nedostal zaplacený, Pavlík... Ano. A protože to vznikl dojem, že ho rozesmívám já. A tak jsem, no a potom přijdu ráno na to natáčení a teď jako ten catering, že jo, tam a teď tam jako, no, každý pije to kafíčko nebo něco jí a že tam ten herc seděl, on má ten tik, takhle jako se díval na mě a já říkám s tím kafem, no přece kvůli takovému drobnému incidentu nebudeme měnit režiséra. No, on se zasmál a byl jsme zase přátelé. Takže disciplina je k tomu patří, jak chceme nebo nechceme, no. No určitě ne veřejně, to když si jako třeba o tom říkáme, tak si to, co si řekneme třeba mezi sebou, může se to stát, ale většinou, že to dopředu tak jasný, protože nad tím scénářem zase s ním diskutuješ a zase vlastně se nějak se dohaduješ a jsou ty zkoušky a já to mám rád, ty jsou čtené zkoušky a osobní zkoušky a tak dále, se to všechno přesně připravuje, takže už na tom place tolik překvapení není, ale vím, že vyvádím a dělám cirkus, když mám třeba skočit ze 3 metrů do nějakých odřezků, nebo když mám být dlouho ve vodě, která je opravdu jako s tím labudou, zachraňuješ člověka, který je nepotopitelný, rozumíš? V tom roamingu. A já jsem ho měl jako vytahovat z vody a on bez ani pod tu vodu se mě ho nepodařilo zanořit, no. Zachraňuješ, no. Protože, jak známo, labuda je nadlehčovanou silou, která se rovná váze labudy, ne, váze kapaliny labudou vytlačeno. Takže si představte, kolik ty kapaliny on vytlačí. Takže toto jsou třeba, je tam zima jako svině, to už nadáváš, ale to, že nadáváš, že se není moc slyšet, protože zuby drkotají hlasitěji, než
jsi schopen uchovat, no. Do jaké míry si můžete nebo chcete upravovat třeba svoje dialogy, které máte ve scénáři? Že byste to cítil, že by to k té roli patřilo. Děláte to někdy? Někdy se to stane, když je to užitečný, no, bývá to tak, no. Někdy jsou režiséři, kteří vyloženě mají rádi improvizaci a spousta věcí vznikne třeba tam v tom okamžiku, někdy už jako nebo nad tím scénářem, my se bavíme, tak se dají ty věci třeba říct jinak, tak bývá to, no, bývá to. Někdo vyžaduje přesné změny toho těch dialogů. No a někdo je otevřený vlastně tomu jako tam takový větší spolupráci, no. A většinou jsem měl štěstí, že pracuji s lidmi, který znám a který znají mě a ví, co ode mě mají čekat nebo můžou čekat. A takže se to po většině odehrává v atmosféře vzájemné důvěry, abych řekl jako politik. Člověk hraje nebo vidí film, kdy si šáhne na smrt. Spravil jste nějak životosprávu a bojíte se, že budete jednou potřebovat domácí ošetřovatelku? Já možná zopakuju na mikrofon, aby slyšeli i vzadu. Když člověk hraje ve filmu, ve kterém si sáhne na smrt, tak co to s ním udělá? Jestli změní životosprávu, nebo co to s ním udělá? No, domácí, no tak do domácí. Ošetřovatelku bych potřeboval samozřejmě, ale to by musel být dvojčata mulatky, aby se střídali ve vaření. No, tak to víte, každý asi myslí na ten na zánik a každý asi to má někde v sobě a neradi o tom mluvíme a neradi o tom diskutujeme, no. No, tak... To jsem měl teď malej ten Věňa, no, se mě ptal, tatínko, jaký to je být tak dlouho na světě? No, dlouho mě to nepřipadá, ale je to hodně mrtvý, hodně narozený, je to hodně smutku, hodně veselý, je to hodně srst. A je to hodně přečteného a je to hodně uvažovaného a je toho prostě toho hodně za tebou, jako za mnou. No, ale taky hodně přede mnou. A kvůli tomu tajemství se pořád ještě tady, že jo. Oni tam, to říká křesťan, všichni by chtěli do nebe, ale málo kdo chce zemřít. Máte ještě někdo otázku? Pokud ne, tak díky, že jste přišli a díky především Volku Polívkovi. Děkujeme.